Tady Arabáci ujali programu. No, tohle musíte vidět. Tohle musíte vidět. Vypadá šťastně. Tak ona se nechala skérovat. And it's art. Vypadá to krásně, co? Samuško, je to příjemný? Co ono? Ty budeš estetik. No. فيديو بس مش معايا بحس ان انا خلاص نهض هو مثلا فيديو ولا Kurovský odro. Kurovský odro. Tam on se možná podle toho kouká, víš? Chlapčičko. Co? Vrejte tam na tu stránku, on se toho možná podle toho kouká. Že nenosím žádný šperky. Nevím. A žádný ozdoby. Něco, že nemáš, nebo? Že nenosí žádný šperky, víš? Co ti tam píše? Nevím, no. Že jsem kráva. Ne, tam bude podle mě moje jméno, víš? No, doufej. Manika. Doufej. To nice. Very nice. Don't touch. 20 minutes. After 20 minutes, you wash, shower, strong washing. And the last day we go home, fly, and again second time sleep. You see? Maybe. You see? Lidi, kurva. Tam je kurevský vedro, ty vole. To se nedá. Já normálně nestíhám obočí. Já mám sůle v očích. Hrozný, ty vole. Zlatá klimoška. Zlatá klimoška. Bože. No.
tady blbne, vole. Vlastním šťávu. Thanks. Klima jde naplno. 10 stupňů. Nějaký osušilci, ale no. A tahle je v pohodě, ta bude mít nějaký špatný pigment. Ale ty další, to jsou fakt krev. A láhřek a všichni jsou z toho popiče. Má skérovanou nožičku. 100 liber. Vole, už se to zase vyplo v píči. Tak každý večer nám tady luxusně luxujou bazén. Mají na to takovou lamičku. A totálně celý dno si jezdějí. Takže všechen bordel, co jsme tam natahali, oni zase vyluxujou. Marný. No, musím pochválit naši delegátku. Psali jsme, jestli neví, jak se řekne křeč. Už to mimochodem víme, jak je křeč? Krips. Ne, Krix. Krix. Crick. Svalové křeče, prosím, anglicky. Krik. Psala, že neví, no, ale aby jsme šli za doktorem zdarma. A před chvílí už volala, že už se za ním stavila. Ne, ještě nestavila. No, respektive se za ním staví a na večeři se potkáme. Všichni vegetí. No jo. Moc jsme se jim šli koupat do bazénu, moc se jim to nelíbilo. Víš, že tak dáme tu cigárku a Jo. jdem na večer, už mám to hlad. Kde jsou? Ještě ani neuklidili můj popelník. Kde jsou? Tak ještě exkurze ven z pokoje. A takhle máme dvě kolegové. Ano, miláčku. Chceš něco vidět? Moment. No. A co? Všude jsou neuvěřitelné hory, telce. Úplně všude. To jsou Přímo za všude. náma? Přímo za náma, zlato. Turtle Bay. Šelví zátoka. To je za náma, jo? No, protože my jsme tady někde a když vidíš, koukáme na hory. Takže to musí být za náma. A my se dneska budeme podívat tím směrem nějaký obchůdky. No, to je hustý tady. Dobrý kolegové. Tady se skáčou sebevraždy. Tady můžu odložit monu. Pohodička. Všude samá palma. Co je asi tohle? Kokosy? Těžko. Nebo je to tady bomba. To se musí nechat. Táta ti poslal prázdnou SMS-ku. Fakt jo. Tak asi za chvíli přijde nějaká plnější. No jo, je to tu krásný, miláčku. Takže tam je někde Turtle Bay. Turtle Bay. Turtle. Já chci vidět Turtle. Johnny čistič. Teda to máme krásný pohled, co? Super, no. Tady palmu máme. A je to fakt dobře udělaný, že okolo dokola jsou to. Všude ty bungalovíky. A uprostřed takhle ten bazén. Pecka. A můj popelník tam ještě leží. Ještě ho nesklidili. No jo. Ten to tam hlídá z druhé strany, zlato. Ten normálně asi to je ostraha objektu, si myslím. Desátní Krix. Co? Desátní Krix. A nebe, lidi, Jo, tam to je prostě nebe. člověk nenajde mráček po celý Jo, den, tamhle, vole. tam. Jo, Mrak. vidíme. Natoč ho. To je
To je zázrak, když vidíš mrak. Vidíme, ale asi bych musel ostřit na nekonečno. Teda točím na ostřím na nekonečno, vyvážím bílou, tak jsou ty mraky tak chabí, že stejně nejsou skoro vidět. Černý čistič. Ukaž se. To s tím ovládáš. Dobrý job. Víš, kolik já bych tam spát za směnu? No jo, jsou docela přátelský. Jsou. Zvlášť blondýnkám. Já nejsem ale blondýnka. A ke mně jsou taky přátelští. Saje. Takže se jdem podívat za Luckou a Otou, jestli jsou už na pokoji. Mají číslo 811. Zdá se, že stále hrají ping-pong. No nic. Tak jdem na véču, oni za náma dorazí. My máme prosím číslo 809. Stále ping-pongují. Jo? Ano. Země se mi líbí, že se tady všude kouří. Opravdu jsou na recepci se kouří, v bance se kouří, v lékárně se smlouvá. Ty vole, to je té země. Žená cenu $2000. Tak jo. Kdo vyhrál? No, Luca. Jak jinak? Myško, počkej na mě. Já myslím, že točíš mě. No točím, ale Vidíš, tak nemůžu na tebe čekat, když točíš. točit z profilu, ne? Asi. Aha. Svobodu, gracia. Los Baros. Jo, jdem jinak na bar. Ty zamával. Je, to si pak zahraj. To je bombastický tohle. To je o zuby, vole. Nějaký nový turistky? A hovno. Pak musím natočit tu lagůnku. Ale či tady možná hasicí přístroj. To není doktor, to je hasičák. Tak dneska nás čeká žranice. Ahoj. Hello. Vezmeš? Ahoj. Ahoj. Staviny. Podle chytí. Tak, my co tam máme. Hele, tady máš nějaký masíčko, to by ti mohlo chutnat. No, to bys tam mohl. Co dálej? Rýže, kary. Tady brambory. Tak na tohle bude doufám dobrý. Tohle no. A tady jsou lazaně, asi to vypadá. Čeče. Ty si dám? No, tak jsme spokojení po jídle docela. Zase jsme si odnesli plný talíř. Nikomu to nevadí. Takže máme rybičku a hranolky na pozdější. Protože tyhle ty časy mi nějak nevyhovují. Jsem vždycky nachlastaný toho chloru. Tak ho musíme jít vždycky o hodinu dřív. Nebo soli. Musíme jít vždycky o hodinu dřív, Míšo. Budeme se vykoupat, 6 pod na pokoju, jsou na večer. Něco takového, no, nějak to, jak to udělat, vole. Ještě
No jo. Lidi, je hrozný dusno, ty vole, úplně kurevský, ty vole. To musí být cítit. Bych potřeboval, tamhle mají takový brutální ventilátor. Stále čistý. Asi z toho není moc odvázený. Aspoň na mě proudí trošku spokoje klimatizace. No jo, tak si půjdeme do města. Ale nejdřív jdeme za doktorem. A ten má pro mě připravený prý magnézium. Nějak namíchaný, že to do sebe kopnu a zítra se mi bude šlorchlovat jedna báseň na nekřeč. Jsem zvědav, jak to bude. Protože mě berou fakt zlý do obou nohou, do lejtek, do prstů. Katastrofa. Naštěstí Duke se neutopí, ani když ho chytnou obě najednou. Tak jsme úspěšně navštívili pana doktora. Napsal nám to na pojišťovnu. Pécka. A dostal jsem, prosím, magnézium. Respektive spasmak. No, takže spasmak. Tady jmenuje i Erko snad. No jo. Čekajte Erko. Čekajte Erko. Co? Co je Erko? Tady to logo. Čum. Už víme, jak se píše R. Ochranná známka. No jo, už víme, jak se píše R. 20 kapsules, ale se řekne. Holy monomat! Jsme se vydali na širšu. To má dobrý maskování. Sedíme v berlínském stanu. Ještě tady nějaký ventilátor aspoň. Franky už nám tam míchá, vole, to. Žavý uhlíky po staru. Teď bude Tabasco mix. Doufám, že nám tam dá nějaký opium, hašiš a podobně. Si dám radši startku, brácho. Kde jsme? Jo, je to zábava. Berlíny. Foto? Je foto, please, foto vás. Si dáme. Pojď, jdeme společně fotit. No jo, to je paráda. Kočička mi vyrazila pro pivka. Tady samozřejmě hlídám z balkonu. To ne, že bych se tam nechtěl jít sám. A malinký zklamání, vole. Beduini ze vláci. Money after. Žádný after, vole. Hovno. Právě že after. Kdo by dával peníze předem, ty vole? Demence. Jsou to zevláci. Ten zevlák nemá 200 liber, vole, egyptských. Kolik mu platí, ty vole? Že nedá dokupit 200 liber. Tak co, kočičko? Tam točí ty podmíry. Jsou to nějaký Poláci pojebaní. Jo, to jsou oni. Zevláci. Říkám, where are you from? Poland. Říkám, I'm Czech. What? Czech? What? Czech Republic. Vy jste ty prasata. Ne my. A už se to nese. Nejvíc sexy egypťanka ze všech. No jo, tak aby jsme ji šli přivítat. Si dala ještě kolu. Ti mám co pít. Všechno v pořádku? První velbloud. No tak, ostřím.
Prsťava. Jak už máme pořešeno. Top secret, top secret. Je to do prdele, víte, kdo já jsem? Jak se říká. 10 egyptských liber. Ale za to tak to není velmi Ono, 30. 30 liber, čento. Aha. Tak kde je ten dromedár? A on tě na fotí, jo? Nebo na kameru. Veči. Давай šadam. Давай. OK, kolik zdal? Kolik zdal 15? Ty brďo. Amigo, please, you understand him? Tak to je dost hustý. Jen se zvedá ústě. Lucka už brandí. Jo, zlato, to je výška. Dej mi boty, nebo mi spadnou. Sorry. Pojď. To je jízda. To je chukot, ty vole. Ty jsou obludy, ty vole. Ty brdele, ne? Jsou přežníka. To je jízda, děvčata, co? Whisky down. Hezky dál, už se sebe. Yes. No bacha, brácho, jo. Yeah. Atrak. الزبون ثابت الشنطة، ثابت المحفظة والشنطة. راح يقلبنا في الفلوس بتاعتها. Hustě se zvedal, co? Já jsem nás spadnul. Je to i natáčnici, jestli máš kameru. Tak budeme vodní. Já ثاني مرة قاعدين كانوا نتكلم مع بعضين كلهم مشوا قدموا. Počkej, já ti dáme ještě foto. Jo, držte se pořádně, kdyby zakop. Okay, we go next. Okay, 1 minute. Can you write to me something in Czech language? Can you write to me something in my guest book in Czech language? Yes? Write to me something Že si chci něco in my guest book. napsat český jazyce. Českou reklama, českou reklama. Myslíš, že si napíšeš něco na ten papírus český na ten papírus. Nebíš. Jo, aha. No, okay. Hey, come on. Right, just right. Give me a pen and paper. Aha, k tomu napíšu. Co chce? Reklamu jenom. Jenom tam máme něco napsat. Yeah, have a seat. No, have a seat. Oh. No, come in here. Come in. تعال صفدوا لي الشيء. Ahoj. Ahoj. Čus, bus, bambus. Oh, krásný. Žena? Wife? My wife. Oscar. Krásný. His name is Oscar. What's your name? Monika. Monika Seles. Welcome. Ahoj. A to bylo za kilo, no. Mám to za kilo. Ela. Jako my jsme se snažili, jo. My jsme se snažili, víš co, ale on vůbec ne, že prostě ne, jako, že ne. Ale on fakt už si nič jít nemůžou. Ale můžou, ale už jim to neplatí. My si koupili takovou skleničku s pískem.
Hlavně nechci jít od toho krámku, ať nás nevidí. Kdo? Ať nás nevidí ten týpek, že nám to dá za 35, když se vrátíme. No ale fakt, já jsem ukradl ten, jak jsem spokojený.